Ahoj hráči vaší ligy, já vás po roce vítám na losování hlavních cen ve vaší lize za ročník 2022. Budeme losovat vlastně z těch všech, kteří se zúčastnili všech tří sezon v letošním ročníku. A neodměňujeme tedy jenom ty nejlepší, které ale samozřejmě také odměníme, a to na vyhlašovačkách v průběhu října a listopadu. A brzy už budeme posílat pozvánky. Ale také odměňujeme všechny, kteří hráli celý rok, takže můžou vyhrát opravdu všichni a my taky chceme hráče motivovat, aby celý ročník hráli. Celkem budeme losovat 93 cen v hodnotě přes 75 tisíc korun. A co jste mohli vyhrát? Můžeme se podívat, nebo co můžete vyhrát. Třikrát poukaz od Racket Sportu v hodnotě 2000 korun. Můžete si vybrat zboží od značek jako Technifiber, Victor, Prokenex a další. Nebo třeba kurz první pomoci od Prpom, dvakrát set na Spikeball, poukaz na venkovní unikovou hru Get Out Fun, tyčinky Life Food a další ceny od našich partnerů, které věnovali do tohoto losování. Děkujeme jim tímto. Tak a můžeme jít na losování. Celkem bylo zařazeno 978 hráčů, kteří tedy s námi hráli celý rok. Jak tady můžete vidět, tak nejvíce tombolenek nazbíral Jan Rys, který s námi hrál dokonce tři sporty a má 57 tombolenek do osudí. Ty tombolenky totiž můžete sbírat tak, že v sezóně vždycky rozdělíme žebříček sezóny na 10 částí a vždycky v té horní prvních 10 v horní části získá 10 tombolenek a dalších 10% získá 9 tombolenek a tak dále. Sčítají se tombolenky ze všech lig, takže jak jste viděli, Honza Rys, 57 tombolenek celkem, je největším favoritem vyhrát nějakou scén, ale je to trošku i o náhodě. Takže jdeme na losování. My tady máme takové udělátko v adminu, takže budu generovat vítěze. A už je vygenerováno v pozadí. Já jenom ukážu. A můžeme si říct ty první, kdo vyhráli rakety od Racket Sportu nebo nákup zboží od Racket Sportu. Je to Martin Neumann, Zdeněk Opravil a Jáchym Vojtek. Tak, další výherci budou oznámeni v článku, který vám nazdílím. A všem gratuluji, kteří něco vyhráli. Doufám, že vás cena potěší. A všem ostatním přeju do ročníku 2023, který právě začal, ať si hezky zahrajete a ať vás liga baví. Ahoj.